A je tady oplaska, vraťte mi nějakej další díl. Čáry, Máry, Adelka, ať je tady Tatranka. Čáry, Máry, Bok. A je tady Válibok. Čekaj. Čáry, Máry, Podkočáry. podkočáry, ať jsou tady oplatky. To byla, že? Tak to nevím, jestli ty dostaneš oplatku, to si musím rozmyslet. Čáry, Máry, čáry, Máry. Já čekám, co děláš. Čáry, Máry, kočka, ona mě natáčí. Taková krabice to. Jak se jmenuje? Adrián. To je jak nějaké telenovely. Čáry, Máry, kačka, ať je tady oplatka. A když nebyl Čáry, Máry, co máš? Ať je tady guláš. Ale to je oplatka, která chutná jako guláš, co máš? Tady je to. Čáry, Máry. Čáry, Máry.